Dne 22. září došlo k novému členění pracovišť ve zdejší pobočce České spořitelny. O působnosti České spořitelny v Kralupech nad Vltavou a současných změnách jsme hovořili s paní Věrou Pavlů. Dobrý den, vážení diváci, ráda bych využila této příležitosti a připomněla, že před 110 lety v Kralupech vznikl první peněžní ústav. Spořitelna, která byla zapsána právě 22. září 1887 u CK obchodního soudu v Praze jako společenstvo s ručeným omezením. Okresní pobočka České spořitelny v Kralupech nad Vltavou se hlásí k tradici spořitelen v tomto městě a svoje město podporuje v nejrůznějších aktivitách, nezapomíná na něj a podle současných možností podporuje i nejrůznější akce a aktivity v něm. Právě 22. září je zřejmě stěžejním datem pro Kralupy, protože v současné době Česká spořitelna začíná nový systém obsluhy klientů. K jakým konkrétním změnám došlo v České spořitelně? Hned u vchodu najdete informační přepážku, kde klienti získají výpis ze svého sporožirového nebo běžného účtu, mohou zde předat platební příkaz, vyplnit žádost o vydání platební karty a posléze zde i tu kartu dostanou. V těchto dnech se právě ve spořitelně instaluje nové vyvolávací číselné zařízení, které pomůže klientům ke správnému nasměrování na určitou přepážku. Služby klientů jsou rozděleny do třech hal. V hale číslo 1 budou umístěny produkty drobného bankovnictví, to znamená vkladní knížky, sporožirové účty, běžné a devizové účty i směnárna. V obchodní hale číslo 2 v prvním patře budou instalovány produkty komerčního a investičního bankovnictví, to znamená cenné papíry, stavební spoření, penzijní připojištění. Můžete zde obchodovat na burze. A v obchodní hale číslo 3 budou úvěry právnickým osobám. Půjčky, čili úvěry fyzickým osobám, zůstávají v obchodní hale číslo 2. Podrobné informace o jednotlivých produktech a službách získáte přímo u vchodu na informační přepážce.